Ahoj, vítám vás opět při otvírání tentokrát opět fotbalových karet a připravil jsem si o Tops Season 23-24 Superstars. Je to taková nová série, nebo aspoň já jsem ji zatím nikde neviděl, jakože v dřívějších letech. A je to série, samozřejmě budeme hledat Lamina Jamala, hvězdu Eura, kde máte i v tomhle i ruky karty samozřejmě, takže budeme hledat velice zajímavé jeho roky karty. Co jsem se díval, je to docela zajímavá série. Měl by nás tam čekat 8 4 nebo 8 balíčků, je to tak, 8 balíčků. 8 balíčků a po 8 kartách se mi zdá. Kde nám to píšou, kde nám to píšou? Úplně nevidím, nevím kde přesně. Každopádně my můžeme jít na to. Je tam set, který je 200 kartový. Základní verze. A jak jsem říkal, jdeme tam hledat. Jdeme tam hlednout. Co to tohle, uvidíme, co v tom je, ani nevím. Měl by tam být nějaký speciální 4 Golden Pixels. Možná, že to je zrovna v tom jednom jediném balíčku, možný to je, teďka úplně nevím, neviděl jsem to otvírat, ale samotnýho mě to láká, této série se na to podívat. Nebo jak, viděl jsem něco, jak to karty vypadají, ale tady máme nějaká hra, nebo co to je. No, tohle balíček se nechám nakonec a jdeme na to. Balíčky vypadají takhle. Papírový, jak jsme zvyklí, a jdeme se na to podívat. Tak, Giovanni Di Lorenzo. Tady už máme Showpieces, a to je Memphis Depay. Pěkná karta. Nikola Zalewski. Tady máme Ferrana Torrese. Erlinga Haaland. Arda Güler, jedna z hvězdíček mistrovství Evropy. Eduardo Bouve a Xavi Simons, další taková hvězdíčka. No, za mě pěkné, já trefa tady, ale Memphis Depay. Karty vypadají pěkně. Tak, jdeme na druhý balíček. Tak, Julio Enciso. Nicola Barella. Pěkný. A to je limit 10 z 10. Tak to je velká parhada. Nico Barella. Limit 10 z 10. No tak to je parádní trefa. Toto se povedlo trefit. Velice dobré jméno. 10 z 10. No tak to si tady vystavíme. No, tak už se mi začíná líbit tahle série. Orkun Kokci, Match Winners. Tak, Omari Fortson, to je ruky. Co máme tady? Andrea Belotti. Mousen Mount a Ansu Fati. No, zatím jsem velice spokojen. Takový limit 10 z 10. Pěkný, pěkný. Pedri. A Kylian Mbappé na Show Pieces. Tak to asi hnedka jednou posílu Real Madrid samozřejmě. Tak. Vinicius. No a tady máme legendu Alana Shearera. Není to třeba nějaký limit? Není, bohužel. Nevadí. Diego González. Santiago Jiménez. Virgil van Dijk. Alejandro Garnacho. Tak to jsou pěkný trefy. Karty teda výborný a je určitě v dobrým stavu a fakt se mě líbí. Já jsem se na to těšil, na tu otvíročku, a zatím si za ty peníze fakt to stojí jsem taková za 500 korun třeba a máte tam šanci na pěkný karty. Kang de Lee, No Limitis, a to je Alejandro Garnacho, schválně, není to nějaký limit. Není, ale karta moc pěkná.
Tady máme Rasmus Højlund, Matchwinners. Ander Barenkstea. A James Ward-Prowse, tak to je karta do sbírky. Myslím si, že ještě nemám. Alejandro Bastoni. Fermín López. Je taky pěkná rookie karta, taky mladého kluka, ročník 2003. A Ignacio Miramón. Tak, poslední tři balíčky, nebo čtyři, ještě máme ten jeden. A tam budou asi ty speciální Gold Pixels. Tak, Luka Modrič. Giovanni Reina, Showpieces. Tak, Leo Schauer. Já myslím, Slovák. Ano, Leo Schauer je Slovák, slovenský hráč. Ruben Loftus-Cheek. Levi Smiley. Nené. Ano, to je i Tomáše Součka. Já si kartu rozbírky. A Leil Abada. Tak, dva balíčky ještě. Tak, Xavier Zanetti, takže mám další takovou legendu. Harry Kane. Showpieces, to jsou pěkný karty. Kvíčka Kvaraškelia. Danilo. Jonathan David. Julian Brandt. Leroy Sané. A Didier Drogba. Takže i takhle jsou tam pěkný legendy, tak to je moc pěkný. Myslím si, že to není poslední produkt, který si z tohohle otevřu. Oscar Gluck. Match Winners Harry Kane. Ciro Immobile. Ilkay Gündoğan. Malik Tillman. Dora Kamavinga. Martin Odegaard. A tady máme ještě Kokci. No, tak bohužel neměli jsme tam Lamina, ale máme tady ještě jeden bonusový balíček, který si otevřeme. A tam nás čekají tyhle Gold Pixels, tak to by mělo být ono. Nico Barella. Takže ho máme i... Tady máme Evans Ferguson. Kyle Walker. A Alexander Isak. Tady byl pravděpodobně všem řadovky. Musa Diaby. Bradley Barcola. Rasmus Højlund. A Joshua Kimmich. Tak. No... Byl tam teda jedna limitačka, ale teda neskutečná, protože Nico Barella, tak tlustší karta, možná taková plastová vypadá, limit 10 z 10, last print, Nico Barella, tak já jsem spokojen. Limit 10 z 10, já jsem spokojen, já jsem si to užil, já jsem si tu otvíračku užil za pár korun plno muziky, takže určitě doporučuji tenhle produkt, kde se najít velice zajímavé karty, limit 10 z 10, asi něco takového. Co mě mrzí, tam třeba nebyla nějaká ta rookie karta Jamala, ale tak co není, může být, takže já se s vámi takhle tímto loučím a těším se příště za nějaké další pěkné otvírání zase. Ahoj.